Mnozí z vás si možná pamatují, když v prosinci 2020 prezidentka Lucasfilmu Kathleen Kennedy oznámila hraný seriál Lando v hlavní roli s Donaldem Gloverem. Jenže jak čas ubíhal, tak projekt stál a ve chvíli, kdy já osobně už jsem neviděl naději a očekával zaříznutí projektu ve stylu Rogue Squadron, tak se ukázalo, že Lando se přetransformoval ve film. Můžou za to převážně bratři Gloverové, kteří taky budou psát scénář. Alespoň tohle všechno tvrdí Stephen Glover, který to řekl v jednom z podcastů, kde byl pozván. Spousta fanoušků doufá, že to bude neoficiální pokračování filmu Solo Star Wars Story, který měl být původně trilogií, ale díky propadu v kinech to skončilo prvním filmem. Trilogie se ale musela uzavřít a tak se autoři rozhodli jít cestou komiksu, kdy Kira a celý její Crimson Dawn byl dořešen v komiksech a to stejné platí u Sola a to stejné platí i u Landa, kteří dostali své komiksy. Takže důvod vzniku tohoto filmu mi zůstává tak trochu pořád náhadou. Ano, je pravda, že mezi komiksy s Crimson Dawn a filmem Solo je nějaká časová prodleva, avšak propojit to skrze Landa mi přijde jako holý nesmysl. Osobně to totiž vidím na to stejné, co byl Solo, akorát možná s větší mírou sabaku a Landovy elegance. Fajn do komiksu či knížky, ale film v tom úplně nevidím. Třeba nás to všechny překvapí podobně jako Andor a když ne, můžu říct, já to říkal. Tohle ale bude pro toto kratší video všechno, takže mi dejte vědět, co vy říkáte na Landa a my se uslyšíme zase někdy příště, takže this is the way.